Spider-Man. Jsem ho chtěl v prvé řadě, ho chtěl přeskočit, no. No tak my jsme štěstí, dobře? Jo, škoda. Dobře. Ano, lepší. Pojď, ale on nalevá, živá. Pojď, pojď sám. Pojď ti. Sám, pojď sám. Piče. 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 Co si jen píslut? Pojď, pojď, dívej, rychlí to! Jo! Jo! Dobrá! Dejme góla! Dejte tam prostor, udělajte! Sám na ní! Sám si! Můžeš, na ní ještě daj! Dobrý balón! Dobře, voleč! Fantastické! Fantastické! Náš balón! Hej! Dovol si!
Dobře, nevadí, nevadí, pojď pět. Pojď, přijdou, je rozběhlý, přijdou, přijdou. To je balónek, vole. Dobře, hory. Hej! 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 Pojďte vzpřed, to drž. Dobře, dobře, ale hodí je kraj. Dobrý balón. Kurča! Moc, Davide. Máme rožek. Super. Jo! Mám to tady za ušama, to mám zapsané. Ale rozhodně. To zvládnu já. Pojď. Bubi. Nejde. Hej! Boží, ale pomoží! Pojď! 10 minut, tak staví vyšťa. Ustá! Ustá! Doraže! Píča Max. Vole. Zatáhni to. Jo. Vole. Pojďme, daj mi ještě jeden. Seruš to. Pojď. Pojď se napít, pojď jej. Obourači. Přidáme. Všechno být nepřistaný. Uvaž, jak vole zdržujete celý tým. Jak jsem to měl vědět, vole? Jak jsem to měl vědět, vole, že se mu to stane, vole? Jo, jak se chystáme jim. To mě je potom. Kdyby to neznal, vole. Jde, dobře, pojď pět. Kubi, cuvaj, Kubi. Auto. Zadek, zadek! Zada! Dobře! Máme! Super! Jo! Jo! Dobře, Orby! Je! Co z toho je, jo? Skvěle, Orby! Honzo, výborně, kopáš. Dobře, jde! Pojďme, Luha, pojďme ještě! Ho nahoru, nahoru! Jdeš ještě, Kubí, jdeš. Oj, nenech padat! Odjebaj to do... Pojď tam! Pod sebe, Orby! Dívej, Martin si veme! Ne! Pojď mi! Tam je na druhé straně! Není hrací! To není náš, lidi! Jedno, kurva, hraje, vole! To trvá týden! Na druhé straně, balón! Tam je balón, podává! Že nebudeš hrát s vaším balónem, to snad je normální, ne? Na to jeden balón tady, vole. Ašak, kolik na druhé straně, vole. Ale se pružu nepodá, stojí tam, vole. Rozhodčí, ne? Výstup! Je, dobrý, dobrý. Ani balón ti nepomůže, vole. Onec! Boží, pojď, pomožím, pomožím. Máte spolu, dostaň se do hry. Běž tam! Hej! Dobře, a klid, klid, máme čas. A ubrž balón vepředu, pojď. Pojď Boží za něj, pojď za něj. Hej!